žáky a stmeluje tým, stmeluje schopnost spolupráce, což v dnešní době považuji za velmi důležité, tak, aby jednotliví členové toho školního týmu dokázali si navzájem poskytovat podporu. Děkuji. Pane Miku? Mikrofon. A můj poslední dotaz byl, nevím, jestli z toho zaznamenal, proč praktické školy vůbec mají právo dělat zápisy. Jestli by neměly být z tohoto jako vůbec jako vyloučeně dělat ty zápisy a čekat pouze na to, kdo jak bude diagnostikován a podle toho ty děti přiřazovat. Tak víte, jestliže žák, který vstupuje do vzdělávacího proudu, má doporučení od pedagogicko-psychologické poradny, že má nastoupit do určitého typu školy, rodiče to akceptují, potom asi tady ten zápis musí být, ale já bych řekl, že tohle je v tuhle chvíli dočasný stav, že novela školského zákona připravuje takové změny, že vlastně by měly být školy, které poskytují různé míry pod různou míru podpory a potom by vlastně tahle otázka zápisu do praktických škol už neměla být relevantní, protože bude zápis do školy takové, která bude schopná a připravená dát žáku určitou podporu, kterou žák vyjadřuje, kterou žák potřebuje, kterou pedagogická psychologická poradna či školské poradenské zařízení doporučuje. A jednou z těch podpor může být právě třeba i to, že vzdělávání žáka vyžaduje menší počet žáků v třídním kolektivu. Stačila odpověď. Teď tamhle kolega, jestli poprosím, protože jste se hlásil. Dobrý den, já se jmenuji Miroslav Klempár, jsem organizátor komunit v Ostravě, fellow OSF Network. Nepozastavoval bych se nad přílohou LMP, kdybych nezaznamenal vaši poznámku, že se snažíte nějak vylepšit nebo rekonstruovat, napravit tuto přílohu. Jako důvody zařazení pod tento rámcový vzdělávací program jste uvedl zdravotní postižení, prodělání nemoci a málo podnětné prostředí. U kategorie druhé, prodělané nemoci a málo podnětného prostředí, jste řekl, že příloha LMP byla plánována nebo navržena tak, aby vyrovnala handicap, říkám to dobře, v pozdější době. Můžete mi uvést aspoň jediný faktor tohoto narovnávání handicapu, protože z praxe víme, že jednou dítě, když je diagnostikované, tak už prostě s tou přílohou zůstane a jsou jen výjimečné případy, kdy opravdu rodič anebo organizace musí bojovat, aby přeřadili toto dítě do hlavního vzdělávacího proudu. Je to podmínky financování škol jsou nastavené tak, že je to absolutně nemožné, protože škola je financovaná na žáka a škola, která učí podle LMP a dostává jednoduše více peněz na toho žáka, nemá vůbec v úmyslu anebo vůbec jako nechce přeřadit toho žáka na jinou školu. A chci upozornit na nebezpečí přílohy LMP. Je to vlastně třídění dětí už v začátku. Jak říkáte, prodělaná nemoc stačí k tomu, aby prostě toto dítě bylo vytříděné a nemělo přístup potom k vyššímu vzdělání. Takže to je vlastně nějaké třídění dětí podle nějakého vzorce. To je jedna věc. A druhá věc ještě bych chtěl připomenout, vrátit se k diagnostickým centrům. Je zarážející, že diagnostické centra jsou financováni stejným zřizovatelem jako školy. A z praxe chci potvrdit, že tyto vztahy, jak tady paní uvedla, pošlu ti tam žáka, napiš mi diagnozu, opravdu v praxi ve většině případů fungují. Děkuji. Tak, pane Klempár, děkuji za otázku. Já možná upřesním, jestli jsem se předtím nevyjádřil dost přesně.
Chtěl jsem říci, že příčinou, kdy u žákovi je zjištěno snížení kognitivních schopností, může být celá řada věcí, a jmenoval jsem opravdu tři, a to je zdravotní postižení. Může tam být třeba i dlouhodobá nemoc, kterou dítě prodělalo a je nějakým způsobem ve svém vývoji opožděné nebo málo podnětné sociální prostředí. A právě proto, že jestliže dítě prodělalo nemoc, z té nemoci se léčí, nebo jestliže bylo vychováno v málo podnětném sociálním prostředí, tak to jsou dva důvody, při kterých lze tento handicap s věkem dohnat. A tam já vidím jako velmi důležité, aby právě byly vytvářeny individuální vzdělávací plány, aby tyto děti byly zařazovány do hlavního vzdělávacího proudu, kdy jim bude poskytnuta podpora taková, aby oni byli schopni v hlavním vzdělávacím proudu buď se do něj co nejdříve zařadit, anebo byli v ním vzděláváni. Určitě příloha LMP má dopad, o kterém vy mluvíte, s tím já souhlasím, a to je důvod, proč chceme přílohu LMP buď úplně zrušit, případně zapracovat práci s dětmi, které potřebují vyšší míru podpory do rámcového vzdělávacího programu základního vzdělávání, nebo jí s ní nějakým způsobem pracovat, protože tak, jak jsem říkal, byla vytvářena v roce 2004-2005 a v tuhle chvíli, v té podobě, ve které je, ji považujeme za nevyhovující. Co se týká financování školských poradenských pracovišť, ano, jsou financovány z prostředků ministerstva školství, a to proto, že slouží žákům k tomu, aby mohli naplnit své vzdělávací potřeby. Jestli dochází někde k tomu, že se školské poradenské zařízení a škola domlouvá, aniž to je v nejlepším zájmu žáka, tak samozřejmě chtěl bych říct, že to je v rozporu se zákonem a že to není správné a tyto věci je potřeba podchytit a je potřeba eliminovat. Pokud jste mluvil o financování škol, ano, financování škol počítáme, že dojde ke změně financování regionálního školství. Financovány chceme, aby základní i střední školy byly tak, že bude financována pedagogická práce, a chceme, aby byla financována právě i práce pedagogů, zpět asistentů pedagoga tam, kde školské poradenské zařízení dá doporučení, že žákovi bude poskytnut, že doporučuje poskytnutí asistenta pedagoga. Tady bych chtěl říct právě, že i z toho důvodu je velmi důležitá třeba dynamická diagnostika, kdy pedagog, který diagnostikuje žáka, musí žáka posuzovat i z hlediska jeho působení ve skupině a tak dále, které bude mít potom za důsledek, že bude školní poradenské zařízení moci doporučovat nejen asistenta pedagoga jednomu žákovi, ale i třeba takzvaného sdíleného asistenta pedagoga. Děkujeme. Já nežli předám slovo dalšímu mluvčímu, tak bych vás požádala, protože, jak jsem říkala, máte jedinečnou možnost. Jestliže máte pozitivní, negativní zkušenosti, tak bych vás požádala, abyste zde přednesli, protože tady máme pana náměstka, tak bych byla vděčná, kdybyste popovídali o svých praktických zkušenostech. Prosím. Ještě paní kolegyně se hlásila dřív. Pardon, já vás neviděla. Dobrý den, Marie Gottfriedová, Základní škola Trmice. Já bych snad neměla ani otázku, spíš takový postřeh. Pan náměstek tady několikrát řekl velmi správně, že takovou silnou stránkou českého školního vzdělávacího systému je propracovaný systém pedagogické diagnostiky a systém školských poradenských zařízení a spolupráce těchto zařízení se školami. Já si, pane náměstku, myslím, že nemusí chybět mnoho, a to, co považujeme v tuto chvíli za pozitivum, za silnou stránku, se může velmi záhy stát stránkou slabou. A to v tom smyslu, že my poměrně záhy všechny naše děti diagnostikujeme. Nějakým způsobem je posíláme k odborníkům, díváme se na jejich zprávy, na doporučení, na to, jak s nimi potom ve školách máme pracovat. Já si myslím, že v jistém slova smyslu to jde proti duchu inkluze.
kdy my ke každému dítěti bychom měli přistupovat jako k dítěti, které má své specifické potřeby, svá nadání, své dary, své talenty, bez toho, že bychom potřebovali papír, bez toho, že bychom potřebovali nějaká doporučení. A minimálně na prvním stupni základních škol si myslím, že je velmi třeba, aby děti takto diagnostikoval pedagog, který je lidsky zralý, který je moudrý a který dokáže rozpoznat, co je pro to dítě teď nejlépe zapotřebí, co teď toto dítě potřebuje. A potom si myslím, že opravdu podpoříme inkluzi, nebudeme podporovat byť i dobře míněnou segregaci, protože nám budou chodit děti s různými doporučeními, s různými diagnostikami a myslím si, že tento trend a toto by v našich školách bylo velmi zapotřebí podpořit, aby učitelé byli opravdu lidmi, kteří jednají ve prospěch dětí, mají tu moudrost v sobě a dokáží rozpoznat, co to dítě potřebuje. V tom je náš učitel nezastupitelný. Takže to je takový můj příspěvek, moje zkušenost z praxe. A potom ještě jeden dovětek. V práci s veřejným míněním myslím si, že je velmi třeba nezapomínat také na zřizovatele škol. Protože i tam potom, já sama to občas v silnější nebo slabší míře zažívám, že není třeba ta podpora pro inkluzivitu taková, jaká by měla být. Děkuji. Paní kolegyně, děkuji za tahle slova. Já si myslím, že pod ně se jde jenom podepsat. Snad, co bych chtěl říct, víte, první stupeň podpory počítá s tím, že se děje bez diagnostiky školského poradenského zařízení. Je možná, není nutná. To, co jste říkala o moudrých učitelích, máte naprosto pravdu a já jsem tím trošinku mínil tu situaci, kdy jsem říkal, že potřebujeme změnit myšlení jak veřejnosti, tak učitelů. Já si myslím, že my učitelé jsme někdy příliš vedeni k tomu, že vidíme výkon dítěte. Spočítá, nespočítá. Víte, měřit výsledek učitele, tím výsledkem napíše měkké i napíše tvrdé, i to je velmi jednoduché. Někdy bohužel jsme i my učitele podle tohohle hodnocení. Ale ono v životě možná ani tak nejde o to, jestli napíšeme měkké nebo tvrdé i, ale do jaké míry jsme víc nebo méně člověkem. Tím myslím, do jaké víc míry víc nebo méně dokážeme podporovat druhé lidi, vytvářet pro ně prostor v životě, do jaké míry my více nebo méně víme, co je, a teď mě promiňte ty slova, ale je to asi důležité rozlišovat dobro a zlo, takový ty základní principy, které se učíme už v dětství v pohádkách a pak se v dospělosti na to zapomíná. Ale tohle všechno by mělo být součástí i vzdělávání učitelů. Abychom se vraceli k tomu podstatnému, že my neučíme, když učíme žáky, že je neučíme proto, aby zapadli do ekonomického výrobního soukolí, ale že je učíme proto, aby prožili plnohodnotný život. Ale to je, víte, práce s lidským myšlením a vůbec pohledy, postoj je velmi obtížná, protože setrvačnost lidského myšlení je jedna z největších setrvačností ve vesmíru. A tady můžu souhlasit s tím, co říkáte, že je potřeba velmi důkladné, důsledné i práce s veřejným míněním. Ale jde nám o děti, pojďme do toho, a to je i součástí toho, co ministerstvo připravuje. Děkujeme. Prosím. Dobrý den, Vladimír Foj, škola Pobyžovice. Zdravím tady všechny dámy a pány. Jsem rád, že se tady s vámi mohu být a měl bych jenom tady několik poznámek. Samozřejmě vítr z plachet mě vzala paní kolegyně Gottfriedová, protože vyjádřila přesně to, co si myslím a co si myslí všichni ředitelé, kteří se vydali podobnou cestou. Ale přesto mám tady několik bodů, které bych rád tady přednesl. Mám je, jak to naskakovalo na přeskáčku od nuly dokonce. Takže ten nulový bod je věc, kdy já jsem se rozhodl vlastně vůbec pro to vnitřně, že se budu věnovat inkluzivnímu vzdělávání. Je to věc, která mě vlastně došla až po letech, ale je to prostě úplně, myslím si, zcela jasné a zřejmé. Když jsem jako student gymnázia chodil
do školy, okolo tehdejší zvláštní školy, tak tam byl velký rudý transparent Děti, budoucnost národa. Ono to vypadá teď, že je to už jako mimo mísu, ale ono je to ta setrvačnost, o které jste mluvili, a institucionální nedůvěra vyplývá pořád ještě stále té zátěže, řekněme, z totalitního režimu a z věcí, které právě nás nebo nám komplikují tu naši cestu v dnešní době. Viz bratr, sestra, strýček, dědeček chodili do zvláštní školy, tak vidíte, že jsme měli tu budoucnost už jasně nasměrovanou. Takže to je jenom ta nula. A chtěl bych tomu říct ty další věci. Vy jste tady, pane náměstku, říkal, že se zaměříte na projekty a budete podporovat vlastně to, aby bylo co nejvíce výzev zaměřených na rozvoj inkluze. Já bych si dovolil v tomhle tom vlastně ne přímo oponovat, ale říct, že zásadní věci by neměly řešit projekty. Projekty by měly řešit rozvoj, měly by řešit to, co je hledáním cesty, kdy si vytýčíme cíle a budeme se snažit nějakým způsobem dojít k nim různými cestami, z nich vytvořit nějaký model třeba, ale rozhodně nadstavbu toho základního systému. Rozhodně si nemyslím, že by měli ředitelé spolehat na to, že jeden škrtnutý projekt nahradí jiný projekt a půl roku budeme žít v nejistotě, jestli těch 200 000 na asistenty dostaneme nebo je nedostaneme. To si myslím, že je ten bod jedna. Pak tady mám bod dvě, LMP. Já bych tady, dámy a pánové, řekl jednu praktickou zkušenost a možná, že se nebude některým líbit, ale je to naprostá realita. Já se věnuju inkluzivnímu vzdělávání, aniž bych si to vůbec uvědomil vlastně celou dobu své ředitelské praxe. Je to momentálně 12. rok. A během celé té doby jsem nepotřeboval nikdy žádnou přílohu LMP. Vždycky jsem si vystačil s individuálním vzdělávacím plánem pro dané dítě. Bohužel v letošním roce pod tlakem šetření inspekční činnosti, ekonomické situace, jsem po těchto 12 letech sednul s kolegy a ten 100-stránkový dokument jsme se smolili pro naši školu. Takže chci říct, že prostě ta situace, byť jako samozřejmě věřím v to, že se všechny ty kroky, o kterých tady mluvíte, jsou skvělý, ale v některý momentě prostě přichází pozdě. A já bych byl strašně šťastný, kdyby jsme dokázali docílit to, že školy, které se v současné době věnují už těm inkluzivním otázkám, a to poměrně intenzivně, mají celou řadu zkušeností, kdyby byly aspoň tím státem podporovány natolik, aby nemuseli řešit existenční problémy, aby mohli pomalinku v klidu infiltrovat vlastně a nakazit ty ostatní, že inkluzivní vzdělávání je naprosto normální způsob pojetí výuky, že to není nic nadstandardního, že je to prostě naprosto obyčejný lidský přístup ke vzdělání. A pak mám tady ještě poslední bod, čtyřka, to jsem si napsal, kdo to bude učit. A myslel jsem tím na těch vysokých školách. Protože věci, které jsou pocitové, které jsou v srdci a ty zkušenosti prostě se skládají celý život, tak si nedovedu představit, že by to proběhlo způsobem, že se někteří učitelé současní budou transformovat na učitele inkluze. A říkám to na základě svých zkušeností, protože občas přednáším na vysokých školách. A obávám se prostě toho, že není tady jiná možnost, než skutečně cíleným způsobem zajistit prolínání inkluzivního systému, tak, aby postupně i celá ta společnost přijala za své. A rozhodně teda už to dneska vnímám tak, že je to běh opravdu na lidský život, na dlouhou trať. A já nám všem tady přeju, aby to prostě dopadlo dobře, aby se to opravdu povedlo v té naší zemi, protože si myslím, že obecně v tom, co se děje ve světě, že už i ta naše Evropa má ty své klidné dny za sebou a že nás čekají určitě obrovské změny. A pokud nejsme schopni nějakým způsobem se vyrovnat s jednou nebo se dvěma minoritami ve společnosti, tak asi nebudeme schopni v budoucnosti reagovat na věci, které čekají celý svět. Tak ten dotaz je opět na vás, pane náměstku. Asi měl s vámi přijít i pan ministr školství. Prosím, určitě. Tak, chtěl bych panu řediteli poděkovat za připomínky. Chtěl bych říct jednu věc, že projekty by určitě neměly být záplatou. Projekty by měly nastartovat změnu, která by měla být udržitelná. Čili jestli uvažujeme o projektech, tak by to měla být určitá další standardizace služeb, třeba poradenských služeb. Mělo by to být sjednocení, protože zřizovatelem školských poradenských zařízení jsou kraje. Ale my potřebujeme, aby ve všech krajích, bez ohledu na zřizovatele, a to ještě máme kromě toho, kromě krajů zřizovatelem, mohou být obce, církve nebo soukromý zřizovatel.
tak my potřebujeme, ať je zřizovatelem kdokoliv, aby dávali doporučovali stejná doporučení. Čili k tomuhle by měly sloužit projekty. Určitě nejsem příznivcem projektů, které něco teď na chvilku zafinancují a když projekt skončí, tak najednou končí i celá aktivita. Tohle nepovažuji za projekt, který stojí za to podpořit. Kroky přicházejí pozdě. Víte, to, co bylo, nezměníme, ale pojďme změnit to, co můžeme teď. Mluvíte o příkladech dobré praxe a tohle je potřeba šířit. Víte, když jsem chodil kdysi do latiny, učil mě verba movent, exempla trahunt. A právě ty exempla je třeba podporovat. A pokud mluvíte o vysokých školách, kdo bude inkluzi učit, no tak já si myslím, že by to měli učit především ti, kteří tu inkluzi dělají, kteří to znají. Tady nejde o to nastudovat, co je to inkluze, ale tady je potřeba říkat, jak inkluze funguje, jak ji udělat. A to mohou jenom lidé z praxe. A jsem rád, že právě vy třeba na těch fakultách učíte. Děkuji. Nežli předám kolegyni slovo, tak ještě paní Anna Šabatová. Já jenom krátkou otázku, je to k tomu tématu, které jsem tady vlastně zmínila. Já bych se chtěla zeptat, proč se ministerstvo rozhodlo ten návrh zákona upravit tak, že bude alternativa těch mateřských škol i ty přípravné ročníky? Víte, s přípravnými třídami jsou velmi dobré zkušenosti, a to hlavně v té oblasti, kdy žáci mají odklad. Totiž žák, který chodí do mateřské školy a má odklad, tak on je žákem, který už potřebuje udělat se krouček dál. A on, když přijde do přípravné třídy, a je teda přípravné třídy jsou už při školách, tak on už vlastně jedním krokem vkročí do té školy. Navíc přípravné třídy teď novela školského zákona rozšířila, že mohou vznikat i při školách jiných zřizovatelů, nejen při školách obecních nebo krajských, a navíc přípravné třídy dneska nejsou už určeny jenom žákům sociálně znevýhodněným. Čili tohle jsou některé důvody, proč třeba ministerstvo přistoupilo k tomu, aby přípravné třídy dál mohly fungovat. Já si myslím, že tady i praxe ukáže. Ono někdy můžeme mluvit o teorii, je to tak nebo tak, ale i ta praxe ukáže, co je dobré nebo není. Nemůžu říct, že by s přípravnými třídami byly třeba jenom špatné zkušenosti. Mám i tyhle zprávy, že ty zkušenosti jsou v tomhle směru pozitivní. Já se teda moc omlouvám, že si beru slovo. Já se domnívám, že pokud se bavíme v kontextu přípravná třída a žádná alternativa, tak ano, my můžeme říct, že jsou jako dobré zkušenosti s přípravnou třídou, ale pokud se bavíme o tom, že zavedeme jeden ročník povinného předškolního vzdělávání, tak si myslím, že je opravdu velmi nebezpečné to založit takto ve dvou liniích, protože jsem přesvědčena o tom, že zase vznikne jako dva segregované proudy, a které se později už, pane náměstku, nespojí. Já si myslím, že to je velká chyba ministerstva, že to takto připravilo, a doufám, že se to podaří změnit. Určitě bychom si to s paní doktorkou mohli říct takhle z ouška do ouška, ale víte, já jsem pro, veďme diskuzi, je to odborná diskuze a pojďme se o tom bavit a jednat opravdu v nejlepším zájmu žáka, to je to podstatné. Já děkuji, já jenom ještě navážu na paní Šabatovou. Ono, sám víte, nebo my tady víme, že to, co se tady jednou zavede, tak se hrozně těžko potom ruší, a vlastně asi preventivně teďka se nad tím zamyslet, než vlastně se pustit do něčeho, co pak bude mít negativní dopad na ty děti. Takže děkuji a já bych poprosila kolegyni, která se vzadu hlásila. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem Markéta Adamová, poslankyně parlamentu České republiky. A já bych měla opět tedy na pana náměstka, on je tady trošku jako na horkém křesle, ale nemohu si odpustit reakci, kterou, nebo respektive takový poznatek k tomu, když jste reagoval vlastně na paní Gottfriedovou, tady co zazněla, tak ta vaše slova, ta byla velmi krásná. To rozhodně jako musím potvrdit, že bychom měli vychovávat děti spíše než jenom k tomu, k té orientaci na výkon a tak dál. Ale já mám pocit, že v tom případě to ministerstvo tak úplně nečiní, že se tedy dozvídáme každou chvíli o nějakých nových návrzích a nápadech pana ministra, které se týkají třeba jednotných přijímacích zkoušek, toho, že tedy bychom měli hodně naslouchat tedy průmyslu a řekněme zvyšovat
počet dětí v určitých oborech podle toho, jak si v uvozovkách nadiktuje, přeháním trošku, ale nadiktuje právě tento segment. Takže mně přijde, že to jde trošku proti tomu, co jste tady řekl, že ty praktické kroky opravdu takové úplně nejsou, jak jsme tady teď slyšeli. Ale to je jenom poznámka k tomuto. Já se chci zeptat přímo na ten povinný ročník, právě poslední ročník mateřské školy. A to tedy na to, kolik je dnes dětí, které do něj vlastně nechodí, jaké je to procentuální zastoupení, dejme tomu pětiletých, které nejsou v mateřských školách. Pokud mám správné informace, tak je to poměrně velké zastoupení, je to 95% dětí, které chodí do posledního nebo poslední rok před školou do mateřské školy. A jestli tedy v případě toho, že bude zaveden povinný ročník, tak ji bude pamatováno také na ty, kteří třeba o to opravdu z nějakých jako důvodu nebudou mít zájem, protože my tady samozřejmě teďka mluvíme o určité skupině dětí, ale pak je tady zase určitá jiná skupina dětí, která, pro kterou třeba pro jejich rodiče by tady toto opatření mohlo znamenat komplikace, protože jsou třeba nastaveni prostě jinak, je to určitý alternativní proud toho vzdělávání a měli by třeba zájem o individuální vzdělávací plán, tak jestli bude umožněn v případě, že se opravdu ten krok podaří prosadit ministerstvu. Děkuji. Tak, jestli můžu, tak odpovím rád. Já bych se možná nejdřív vyjádřil k tomu, co jste říkal na začátku, do jaké míry třeba podpora vzdělávání tak, aby absolventi vzdělávání měli uplatnění na trhu práce, do jaké míry to je v rozporu s důrazem na, dejme tomu, intrapersonální kompetence, když to vyjádřím, či na rozvoj osobnosti žáka. Víte, vzdělávání a jeho cíle můžeme uchopit z několika pohledů, buď z pohledu kompetencí, tak jak definují rámcové vzdělávací programy, z pohledu gramotností, anebo také tak, jak pojímá pan profesor Sokol, což mě osobně velmi blízké, kdy on mluví o tom, že vzdělávání má tři cíle. Rozvoj osobnosti, rozvoj schopnosti žít ve společnosti a s druhými lidmi a schopnost se v té společnosti uplatnit. Ale ono právě ta schopnost uplatnit se ve společnosti, jinými slovy schopnost se uživit, tak patří k tomu, abychom nevzdělávali žáka pro samotné vzdělávání, abychom nestratili ani jeden cíl ze zřetele. Víte, jestliže pomíneme kterýkoliv z těchto tří cílů, tak to vzdělávání ztrácí svůj komplexní smysl pro život člověka. Čili nemyslím si, že jestliže mluvíme o tom, aby se absolvent školy uplatnil na trhu práce, že to je v rozporu s tím, když říkáme, pojďme rozvíjet osobnost žáka. Akorát bych možná řekl jednu věc, že pokud se má člověk umět dobře uplatnit na trhu práce, tak musí vědět, kdo chce a co a kdo je. Musí mít jakýsi morální zásady, protože jenom pak má důvěru. Musí umět žít s druhými lidmi a pracovat týmově. A pak se může uplatnit na tom trhu. Nikdo nebude na trhu mít důvěru k člověku, který je morálně neúplně prima. Člověk, který neumí podporovat tým, protože dneska je všechno o týmu. Takže nezapomínejme ani na jeden cíl vzdělávání a jenom dbejme na to, ať ty cíle jsou rozvíjeny rovnoměrně. To, co jste říkala, do jaké míry bude, kolik procent žáků nebo kolik procent dětí nám dneska navštěvuje v tom posledním roce předškolní vzdělávání, tak to číslo z hlavy nevím, pohybuje se to někde mezi 86 a 90 88%, tak děkuju. A víte, je to poměrně hodně okolní země, některé mají více, některé méně, některé země okolní, třeba Maďarsko má stanovený povinný rok předškolního, dokonce myslím 2 roky povinného předškolního vzdělávání. A pokud tam počítáme s možností individuálního vzdělávání, nebo někdy také se říká domácího, tak v každém případě s tím počítáme, tak jako je běžné vzdělávat žáka, anebo rodič může požádat o povolení individuálního vzdělávání na prvním stupni základní školy, stejně to bude v předškolním vzdělávání. Ten princip je takový, čím je to dítě mladší, tím snazší by měl být přístup rodičů k individuálnímu vzdělávání. Děkuji. Paní Šabatová, chcete doplnit pana náměstka ještě?
Já jsem jenom chtěla říct, že to číslo je 88 podle zprávy České školní inspekce tedy, který navštěvují jako mateřské školy v podstatě. A nevím, jakou strukturu má těch 12%. Docela mě to zajímalo. Děkujeme. Pane náměstku, vy po přestávce odcházíte nebo zůstáváte? Měl bych odcházet, mám tam nějaké jednání na ministerstvu, ale... Protože já tady mám ještě spoustu dotazů a oni určitě budou směřovány na vás a je čas na přestávku a já teda ještě ty dotazy, kdyby teď šly všechny ty 3-4 dotazy za sebou najednou, poprosím teda vy, co máte mikrofon, abyste hovořili, pak to předali tomu, co chce povídat a pak bychom udělali krátkou přestávku. Dobrý den, neruším někoho, Bohumil Kartous, veřejně prospěšná společnost Edwin. Já bych chtěl na prvním místě vyjádřit určitou poděkování panu náměstku Fidermucovi, o němž vím, že zastává dost nelehkou pozici. Na tomhle místě na něj směřují všechny výtky, které se týkají ministerstva školství a já vím, že on osobně svou prací velmi řekněme, dobrým způsobem se snaží bojovat s rezistencí systému, který je podle mého největší překážkou toho, aby se inkluze stala běžným způsobem vzdělávání na českých školách. Takže tolik k tomu. A moje dva dotazy se nicméně týkají zase těch systémových opatření. Podle studie Jana Širůčka z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně je právě diagnostika, o které tady už bylo několikrát, padla řeč, velkým problémem, protože ta diagnostická metoda, která se používá, tak nerespektuje etnické kulturní odlišnosti. Ta studie byla už několikrát veřejně prezentována, já jsem bohužel nezaznamenal, že by se tímhle problémem někdo zabýval a že by někdo vážně vzal v potaz, že by se diagnostika neměla zaměřovat pouze na ten daný stav dítěte v tom okamžiku, kdy diagnostika probíhá, ale na jeho adaptabilitu, která do značné míry ukazuje, jestli to dítě je schopno v tom vzdělávacím procesu obstát v běžné škole, nebo jestli skutečně potřebuje nějaká zvláštní opatření. Tak to je první dotaz. A ten druhý směřuje k tomu, že prosákly informace o tom, že ministerstvo školství zřídilo nový odbor speciálního vzdělávání, čímž by se v té ministerské struktuře dostal ten odbor v podstatě nad základní a střední školy, které jsou řízeny pouze na základě nebo na úrovni oddělení, tak bych se chtěl zeptat, jestli je to skutečně pravda a jaký je vlastně záměr ministerstva v tom případě, že to tak skutečně je. Děkuji. Děkuji, poprosím dalšího s otázkou. A pak tamhle byla ještě slečna v bílé košili a potom pan Miko. Tak dobré odpoledne, Veronika Doležilová, konzultant Open Society Fund Praha. Já bych se ráda optala nebo vznesla dotaz a upozornila na možný problém, který se podle mého názoru nachází v připravované novele školského zákona k zavedení předškolnímu vzdělávání a jde o to, že tam je tato povinnost uložena pouze pro děti českých státních nebo pro děti, které jsou českými státními občany. Což znamená, že dochází například, nebo není zákonem dostatečně ošetřeno to, že tato povinnost by se měla vztahovat na všechny děti, které v podstatě nejsou turisty, tak jako je povinná školní docházka vlastně povinná pro všechny děti, které pobývají na území České republiky dobu delší než 90 dnů, to znamená lidově řečeno nejde o turismus. A vlastně není tam řečena další věc, která je skrytá a na kterou já jsem nenašla odpověď, když jsem tu novelu studovala. Co bude s dětmi cizinci, kteří nastoupí do školky ve 3 letech, bude jim roku 5 a platila by tato úprava, že by ten předškolní rok byl povinný pouze pro české státní občany. Stane se nebo může se stát to, a ono se to zjevně asi stane, pokud by to bylo přijato v této podobě, že vlastně z kapacitních důvodů tyto děti po 2 letech nebudou moci mateřskou školu navštěvovat. Tak vlastně tady bych se chtěla zeptat, jak je tato situace praktická v návaznosti na takto znějící připravovanou novelu řešena, nebo jak, co s tím ministerstvo počítá. Děkuju moc krát. Má ještě někdo další mikrofon u sebe? Uh-huh.
Dobrý den, moje jméno je Lenka Felcmanová z České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání. Já zareaguji na úplně první příspěvek pana Mika a reakci pana náměstka Fidrmuce na něj. Týkalo se toho zápisu do základních škol praktických, kdy bylo řečeno, že vlastně s novelou školského zákona již tuto problematiku nebudeme muset řešit, budeme mít něco, co se nazývá školy s podporou. Já jsem se opravdu chtěla ujistit, že to není ten samý plán, který předložil Národní ústav pro vzdělávání, který počítal v rámci řešení problematiky vzdělávání žáků z LMP se zavedením takzvaných škol s podporou, které v podstatě kopírují to, co byly bývalé zvláštní školy, kam byly umisťovány děti, které zkrátka ve vzdělávání potřebují větší podporu, a ten návrh obsahoval informaci, že do takových škol by právě měly být umisťovány děti právě romské národnosti s poruchami chování, s poruchami autistického spektra, děti cizinci, a já bych se opravdu nechtěla dočkat toho, aby toto bylo jaksi vydáváno za podpůrné opatření, a tím bychom vyřešili problematiku vzdělávání žáků s lehkým mentálním postižením, pro které teda také ta škola by byla mimo jiné určena. Tak jsem si jenom chtěla ujistit, že to už není na pořadu dne, že to byl jeden z návrhů, který ale opravdu v našem vzdělávacím systému nebude mít místo. Děkuji. Ještě poslední dotaz. Já mám ještě jeden dotaz na vás, pane náměstku, a ten se týká, jak ministerstvo chce pracovat s veřejným míněním. Protože my dobře víme, že v předešlých letech se stávalo, že docházelo k zakládání segregovaných tříd na běžných základních školách jenom na základě poptávky rodičů z majoritní strany. Jak s tím chcete pracovat? Protože to je důležité. Takže, pane náměstku, horký mikrofon už je jenom váš. Tak, díky. Problém diagnostiky, samozřejmě, že nemůže být žán diagnostikován pouze z hlediska svých kognitivních schopností. Mluvil jsem o dynamické diagnostice, kdy ten žák je diagnostikován přímo v prostředí školy. Počítáme samozřejmě s tím, že jsou zkoumány a budou zkoumány a i adaptivní schopnosti dítěte, a že bude součástí doporučení, že když budeme stanovovat, nebo pedagogicko-psychologické poradny budou stanovovat podpůrná opatření, takže budou vycházet z posouzení sociokulturního prostředí toho dítěte. Čili počítáme se všemi těmito čtyřmi základními prvky, které budou součástí podkladů, ze kterých bude vycházet podpůrné opatření, které bude dítěti a jeho rodičům doporučeno. Co se týká nového odboru pro speciální vzdělávání, tak bych chtěl říct, že tady došlo pouze k přeskupení oddělení. Odbor prevence a byl součástí odboru pro vzdělávání, kde byly školy mateřské, základní, střední a vyšší odborné, a ještě tam byl odbor prevence. Byl to odbor, který byl nesmírně náročný pro ředitele, který tento odbor vedl. Na druhou stranu máme oddělení institucionální výchovy, kam patří výchovné ústavy, diagnostické ústavy. A obě tyto oddělení pracují se žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Proto bylo logické tyto dvě oddělení spojit do odboru, který takto vznikl. Není to žádné opatření, které by bylo nové, tak to kdysi bylo ministerstvo, takový odbor na ministerstvu ještě před nástupem pana ministra Dobeše na ministerstvu existoval. Čili vracíme se ke struktuře, která, řekl bych, že se osvědčila. Pokud se týká dalšího dotazu, a to je, že předškolní vzdělávání je pro děti českých státních občanů, ano, takhle je to míněno. Myslím si, že to je zase věc, která je otevřená diskuzi. Je to skutečně takhle zacíleno. Pokud se týká zápisu do základních praktických škol, když jsem zmínil, že škola bude poskytovat větší míru podpory, tak jsem rozhodně nemyslel, že by vznikaly nějaké školy s podporou.
třídy, které budou mít nižší počet žáků, budou samozřejmě vznikat na všech školách, základních školách. Budou školy, které třeba budou moc poskytovat určitý typ podpory. Například jsou školy, které mají bezbariérový přístup, mají výtahy a tak dále. Tak samozřejmě tyto školy budou moci poskytovat podporu zdravotně postiženým žákům ve větší míře než školy, které takovéhle zařízení nemají. Poslední otázka, jak pracovat s veřejným míněním. Víte, samozřejmě, že ministerstvo počítá s tím, že bude pracovat s veřejným míněním a já si myslím, že tady velmi přirozeným způsobem, jakým komunikovat, je přes školy a přes učitele. Protože nejprve potřebujeme přesvědčit a získat všechny pracovníky školství pro myšlenku inkluze. A potom je naprosto přirozené, aby zase učitelé tuto myšlenku vysvětlovali dál rodičům žáků, kteří do školy přicházejí. Potřebujeme učitele získat pro tuhle myšlenku, protože jenom ten člověk, který je sám přesvědčen, může přesvědčovat druhé. Ale chtěl bych tady říct, že zase tohle není otázka jenom školství, ale že to je otázka celé společnosti a každý, kdo vidí potřebu podpořit inkluze, tak určitě i sám vnitřně cítí, že je přirozené, když svojí aktivitou jakkoliv podpoří myšlenku inkluze tak, aby ve veřejném myšlení se stala myšlenkou, která je myšlenkou samozřejmou. Děkuji, já děkuji všem, kteří pokládali své dotazy. Inkluzivní vzdělání je téma ještě na hodně dlouho, ale náš čas je vymezený, takže za chvilku si dojdeme na 30-minutovou přestávku, ale nežli tak učiníme, předám slovo výkonnému řediteli nadace Open Society Fund, panu Robertu Bašovi. Já děkuji za slovo, já bych na závěr velmi rád poděkoval našim řečníkům, zejména panu náměstkovi, který se dostal do palby otázek, jak již bylo řečeno, my jsme zvali pana ministra, bohužel pan minister nepřišel. Děkuju vám, že jste přišel a věřím tomu, že to, co tady z vaší strany padlo, že to jsou dobře míněná slova a že ten prostor pro otevřenou diskuzi tady opravdu ze strany ministerstva je a bude, protože všichni víme, že v minulosti tomu tak ne vždycky bylo a získat informace z ministerstva bylo velmi těžké, natož se přemýšlet nějaké otevřené diskuzi bylo skoro idealistické. Za nás, za nadaci Open Society Fund Praha, můžu říct, že pokud bude potřeba možnost, tak my jsme samozřejmě připraveni dál pokračovat v nějaké organizaci podobných diskuzí a setkání, které by mohly být i více opravdu konkrétně zaměřená. Myslím si, že, jak jsem říkal na začátku, pokud nebude jasný porozumění a diskuze jednotlivých věcí mezi všemi možnými skupinami, tak vlastně žádné změny nejsou. Nevěřím tomu, že nějakých změn opravdu dosáhneme. Děkuji. A jenom podotýkám technickou poznámku. Dovolím si zkrátit přestávku na 15 minut, protože máme už teďka skluz, tak pokud se chcete občerstvit, odskočit, cokoliv, prosím, rychle. Děkuji moc.